Já se zeptám, příprava dneska začíná, takže co jste naplánoval, je krátká? Právě protože je krátká ta příprava, tak jsme museli pracovat i s intenzitou zatížení, protože jednoznačně očekáváme, že budeme trénovat podobně, jako budeme trénovat přípravy v hlavní části sezóny, takže ta příprava je v rychlém sledu a není tam moc přípravných zápasů, takže spíš ta příprava bude sloužit, že herní formou se budeme snažit připravit na tu sezonu, která bude náročná na tu začátku. Hráčský kádr zdá se, podařil se udržet, nějakým změnám dochází nebo může ještě dojít v průběhu přípravy? Jednoznačně jsem spokojený s tím, že nikdo neodešel a s tím, že se nám vrátil Honza Vošáhlík a Marián Kovář a do přípravy se zapojuje Nermin Crnkič, tak my jsme spokojení. Jo. Samozřejmě dokážu si představit, že by přišel ještě někdo vystužit obranou fázi, ale pokud to zůstane takhle, tak jsem spokojený. Jméno Nermin Crnkič v Jablonci Nové, byť na jaře už asi odehrál 4 zápasy ze roku, o kterého hráče se jedná, odkud přišel k nám? Jednoznačně, když jsem s ním spolupracoval ty 2 měsíce v juniorce, tak nás přesvědčilo o tom, že bude určitě stát za zkoušku s ním dlouhodobě zpracovat a jsem přesvědčený, že má potenciál na to, aby se prosadil. Je to hráč, který sice má bosenský kořeny, ale od 9 let žije v Americe, takže spolíhám na to, že i ta jeho mentalita je trošku odlišná od hráčů, s kterými jsem spolupracoval dřív, v tom, že se bude chtít 100% prosadit. Jo. Takže to bylo vidět i na tom jeho agresivním pojetí hry. Tam byl ten rozdíl. Samozřejmě techniku má jako balkánští hráči všichni, takže uvidíme, co se z toho narodí. Přípravné zápasy, máte tam tuším jenom 6 přípravných zápasů, jsou tam Poláci, FC Köln, je tam Apoel Nicosia a generálka teda je super pohár v Plzni, je to tak? Máme 5 přípravných zápasů s tím, že vlastně generálka na tu hlavní část sezóny je v Plzni. A uvidíme, kde se to bude hrát, protože Plzeň rekonstruuje stadion, takže to je ještě ve hvězdách. Ale samozřejmě tam to opravdu spíš bude o tom tréninkovém procesu, o tom, aby jsme si ty zásady, které chceme dostat do hry, tak aby se nám to povedlo, aby kluci byli zdraví a samozřejmě měli chuť pracovat, protože to si myslím, že je nejpodstatnější, protože kvalitu určitě.